To vážně jste si mysleli, že ta drzačka Vaneska odešla pryč a nenechala tady po sobě nic? Tak právě vás vyvedu z omylu, protože její debilita pokračuje dál. Ahoj. Jak jsem rád, že jsi Nebuď přišel. bych co nej. To je ona? Míjo, jaký máš číslo nohy? Mám pro tebe bolérko. Otče mrakomore, já si myslím, že tady v té panence vevnitř je mojí starý máma a ta nám nedá pokoj ani po šmerci. Já už jsem z toho hotový. Tak se třeba vyčurej mámě do kafe, more. Ze všeho si hotovej ty šašku. Ale máma kafe nepije. More, buď ticho. Já mám strach, strejdo. Dík ta huba, dík ho můj celá máma. Počkej. Prosím tě, čaje, můžeš být chvilku ticho? To furt mi ona skáče do řeči, dík půry míč, ona ode mluvit, dík. Tak má asi strach, ne? More, ty se vůbec neozývej. Nebo vyskočím a takovou ti cáknu, že budeš mít, ty vůbec nemluv, kamaráde. Láďo, pij si do pokoje. Hele, tak já jdu, protože já mám doma ještě hranolky tam mám a chtěl jsem si udělat jako s tím se salámem opečenej, víš? No a co tady s tím? To si nechte tady pro Láďu, ne? Ne, to by Láďa, on není takový, on by to nedal, on je slabý. No, on je slabý. Já si to mám teďka v tolik hodin tát do baráku, myslíte, že se nebojím, nebo co? A za 500? Tak to by šlo, hele, na to pivo. Mějte se. Si to sádla opre uštiľom Eblakica mange pundraďom Preke vlaka avridika Obachara le ricomenza Scivobar zirgli drotenza